Čtvrtý ročník dnešního dospělého dne byl odstartován, opět se běží na trati 2800 metrů. Ten parosti se ujímá Fabrian, na druhé pozici kroží Lorek, dále Pop Station, to je vedoucí trojice. Dále Jesienka, Meries, pole uzavírá Orson. Koně poprvé točí do prostoru cílové rovinky, opět je uvidíme celkem třikrát v cílové rovině. Ve vedení dvojice Fabrien a Ecology Lolek ve druhé stopě, dále Pop Station, Farmeda, Jesienka a Dikeberta. Pole uzavírá Meries a Orson. Koně jdou do prvního celého okruhu, poprvé nám proběhli prostorem cíle, mají před sebou více jak 2 kilometry. Ve vedení dvojice Fabrien na vnitřní bariéře, ve druhé stopě Ecology Lolek se ztrátou zhruba 3-4 délek, následuje Pop Station. Dále potom Farmeda, ve středu pole Jesienka a Dikeberta, Orson a výrazně ztrácí Meries. V polovině protilehlé rovinky, v tuto chvíli Ecology Lolek se ujímá vedoucí pozice a vytváří si náskok zhruba 2 délek. Fabrian na druhém místě, dále Pop Station, Farmeda, Dikeberta a Jesienka. Orson uzavírá tu největší skupinku, daleko vzadu potom Meries do cíle zhruba 1600 metrů. V čele dostihu je na první pozici Ecology Lolek. Ze stáje DSS Marianov s žokejem Jakubem Pavlíčkem, Fabrien ze stáje Michala Hrubožic s Vendulou Korečkovou na druhém místě. Koně po druhé v prostoru cílové rovinky mají před sebou ještě 1400 metrů. V čele dostihu je Ecology Lolek, Fabrian na druhém místě, dále Pop Station, Orson se posunul v tuto chvíli na čtvrtém místě, Dikeberta si hlídá pátou pozici, dále Jesienka, Farmeda a daleko vzadu Meries v době, kdy koně mají před sebou ještě jeden okruh. Ecology Lolek na prvním místě. A Meries bude zadržena. Koně mají před sebou ještě 3/4 okruhu. Na prvním místě je Ecology Lolek, Fabrien na druhém místě. Začíná se nám to hodně vyrovnávat. Pop Station, Orson, Dikeberta a Jesienka. Odpadá nám Farmeda, ale ta vedoucí šestice se nám hodně vyrovnala. Sice Ecology Lolek v tuto chvíli s přibližně 3 délkovým náskokem na první pozici zavádí koně do závěrečného oblouku před cílovou rovinou. Fabrian stále na druhé pozici, dále Orson, Pop Station, Jesienka a Dikeberta se ztrátou Farmeda. Poslední 100 metrů z dostihu. Ecology Lolek a Fabrian, to je vedoucí dvojice, která zatočí za malý okamžik do prostoru cílové rovinky. 200 metrů do cíle, Ecology Lolek a Fabrian na prvních dvou pozicích. Dále Pop Station, Orson, následuje Jesienka a Dikeberta, 100 metrů do cíle. Při bariéře se snaží Fabrian ještě zaútočit a možná, že to stihne před Ecology Lolek. Nakonec Fabrian první, Ecology Lolek na druhém místě, Pop Station třetí, Orson na čtvrté pozici, Dikeberta pátá, Jesienka na 6. místě, na 7. potom Farmeda.